Do dalšího pokračování Atletik Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém se potkáváme s lidmi, kteří odmítají přijmout od věk jako faktor určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici, ať je ta pomyslná špice jakakoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, bych vás ještě chtěl pozvat na svůj web atleticlongevity.life kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu též můžete přečíst články o sportovní dlouhověkosti. Partnerem Atletic Longevity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komra dozvíte na mém webu atleticlongevity.life v blogové sekci. Na dnešní rozhovor jsem se moc těšil, protože tu dnes mám svého prvního fotbalového hosta, a toho hosta ne leda jakého, ale skutečná česká fotbalová legenda. Vítám bájného Pavla Horváta, který je v mých očích je jeden z mála českých fotbalistů, kteří dokázali alespoň na jeden zápas jednoty české fanoušky. Pavlovi Horvátovi fandil snad každý Čech. Pavle, dobrý den a vítám vás do Athletic Longivity. Dobrý den, já už jsem zažil spoustu jako představovaček, jak tohle bájní. Je... To, slyšel, to, jsem slyšel prvně a tam to hezký je sjednotil český fanoušky, to je úplně skvělý. Je to. A je to, je to Pavle opravdu, opravdu tak? Myslíte si, že vám fandí opravdu každý Čech? Tak já si myslím, že v tu dobu, kdy, kdy začínala ta éra Plzně, tak jsem přesvědčený o tom, že to tak bylo. Mám osobní zprávy o tom, že, že nám fandilo Brněnské sídliště v tu dobu, kdy jsme postupovali do Ligy mistrů prvně, a, a to si myslím, že už je v podstatě skoro cel, celá republika. Tak to je docela, docela výkon. To bylo přeju. Bylo to příjemný. <laughs> Pavle, jsme v podcastu o sportovní dlouhověkosti, tak já bych vás, chtěl bych se vás zeptat, jak jste vnímal to, že vlastně jako blízko ke 400 jste zažíval v podstatě svým nejlepší fotbalový léta? No tak já jsem za to byl moc vděčný, protože vlastně já jsem odcházel e, 32 letech ze Sparty a, a říkal jsem si, že jdu do Plzně vlastně na dva roky e, s podepsanou smlouvou dohrát svoji kariéru mm -hmm. a nakonec z toho bylo těch let vlastně e, sedm. A uh, myslím si, že velikou, velikou roli asi se k tomu dostaneme, uh, hrálo to, že jsem vlastně nebyl zraněný. To bylo jednoznačně pro mě určitě jeden jeden z těch faktorů, proč mm -hmm. jsem to mohl zvládnout. A připadal jste si jako velká výjimka v té době, že jste hrál prostě jako v 9 30, v podstatě pořád ještě. No, tak jako výjimka ne mě to v tu dobu vůbec nepřišlo. Já, jsem, já jsem vlastně uh, nastoupil do toho rychlíku, který. Který v tom roce 2009 v Plzně vyjel a, a bylo to tak, jako když se ohlídnu rychlý, že že jsem nad tím ani těch přemýšlet. Vlastně jsem prodlužoval vždycky po roce smlouvu a, a v podstatě pořád jsem se cítil, mm -hmm. cítil úplně v pohodě. Samozřejmě jsem vnímal to, že ty hráči kolem mě jsou mladší a že i proti hráči jsou mladší a plní sil, ale. Ale tím, že, jak jsem říkal, jsem byl zdravý, mohl jsem trénovat v podstatě všechny, všechny tréninky, byť samozřejmě možná ve svém tempu a, a mm -hmm. v nějakým jako svým rozpoložení, ale samozřejmě ty zkušenosti, které jsem měl uh, už, už nabitý těma předchozíma zápasama a, a rokama, a odehráněma jako profesionální hráč, tak tak všechno to dohromady zapadlo v to, že jsem, že jsem vlastně až do těch 39. Moh uh, mohl hrát bez jakýchkoliv omezení. Jo. Mm. A proč jste skončil tím pádem, mě napadá. Uh, no tak já, jsem, já, si myslím, že to bylo úplně jako fantasticky načasovaný, uh, bez ohledu na to, k čemu se dostanu, uh, že vlastně já jsem končil ve 40 letech, když už, když už fakt jako ty kluci, s kterými já jsem hrál v Plzni, tak, uh, tak si myslím, že už byli minimálně na stejné úrovni jako já mm -hmm. a hlavně byli o deset, možná, možná i víc let mladší, a, a řeknu jedno jméno: Patrik Hrošovský, který, mm. který teďka nedávno zrovna vyhrál, vyhrál belgický pohár, tak tak je to hráč, který je prostě slovenský reprezentant a v tu dobu začínal, a já jsem vlastně končil. Jsme dokonce na stej, ve stejný den narozený, což je taky Aha. Jako velká, velká rarita, si myslím. A já jsem vlastně v, v té poslední sezóně začal mít problém s kotníkem, měl jsem, mm -hmm. měl jsem, nebo mám ještě pořád zapouzřený zánět, zánět vlastně v levém kotníku, Trošku mě to otravuje ještě do teď a, mm -hmm. a, v tu dobu vlastně, kdy, kdy tak já bylo jasný, že budu končit, tak se vlastně vozvalo tohle toho a, a, už nemělo cenu to protahovat, protože to bylo tak, tak nepříjemný, že, že, vlastně, že vlastně jsem nemohl trénovat naplno a tím pádem Jasně. jsem nemohl vlastně hrát ty zápasy. – Takže byl ten kotník v podstatě. Jako kdyby nebyl kotník, tak myslíte si, že byste Myslím hrál, si, no? myslím si že, že možná jo, protože jsem měl nějaké nabídky i z ostatních ještě ligových klubů a možná bych si to prodloužil, ale, ale já jsem byl v tu dobu v nejlepším ústvu a, a my, jsme byli, my jsme byli opravdu, myslím si, dobrý a ty spoluhráči mě tak vyhovovali, že těžko bych hledal někde, někde jako jiný lepší a a já si myslím, že to vyšlo úplně parádně a, a myslím si, že to tak nějak jako navázalo, nebo já jsem potom navázal, měl jsem dostatek času se připravit na tu další jakoby kariéru, nebo na ten další mm -hmm. život po tom, co, co skončím jako profi hráč a, a vyšlo to, vyšlo to prostě všechno No. Já jsem tady, Pavle, měl jednoho svého kamaráda, který závodí v motokárech a ten říkal takovou věc, která mě hodně zaujala, že obdivuje sportovce, kteří prostě ve vrchu uh, své kariéry dokážou vlastně pověsit ty kopačky nebo ty tretry prostě jako na hřebejk. Uh, jak těžký to bylo odejít z toho fotbalu? No, tak já jsem úplně neodešel z fotbalu, což si myslím, že je velikánský rozdíl. Já, mm -hmm. já jsem vlastně, jak jsem říkal, jsem měl možnost, a připravoval jsem se na to od dejme tomu 35, i 36 let, že vlastně končím. Takže já jsem se na to připravoval tak dlouho, až se to opravdu stalo, a nebylo to pro mě už už úplně takový loučení, protože já jsem opravdu tu poslední sezonu podle mě odehrál jestli čtyři jestli nebo pět zápasů. Mm -hmm. A samozřejmě jsem byl v tom, v tom, v tom týmu spíš jako, jako v podstatě asistent už trenéra Koubka a i tak mě kluci vlastně brali. A, a já jsem byl rád, že jsem tu poslední sezonu tam mohl takhle v mm -hmm. jako rozpoložení vlastně strávit, ale ale i tak jsem měl čas na to se připravit, co bude. Byl jsem vlastně už předem domluvený, že že začnu trénovat v domažlicích, což byl, což byl vlastně v tu dobu to byla farma Plzně a, mm -hmm. a já jsem se velmi dobře znal s majitelem panem Ticháčkem, s kterým jsme se nebo máme ještě výborný vztah teďka. A já jsem byl rád, že jsem tam mohl začít a, a začal jsem v domažlicích netrénovat a vlastně po třech měsících jsem se vrátil zpátky do Viktorky zase, protože tam byla výměna trenéra. Takže já jsem do toho vlítnul vlastně takhle a zůstal jsem v podstatě pořád na hřišti, takže mě to úplně nepřišlo tak, že jsem jakoby skončil, ale jasně. samozřejmě postupem času tomu člověku dojde, že ty zápasy, ta, ta, to světlo těch, těch reflektorů vlastně svítí na to hřiště a ten člověk za tou lijnou není tak vidět a, mm, a je to mm. je to samozřejmě změna. Jasně, jasně rozumím. Uh, Pavle, vy jste říkal takovou zajímavou věc, že vlastně vy jste přišel do Plzně s myšlenkou, že dohrajete, jo, jako ve 32 letech, jste říkal, že to bylo, že jo, a zůstal jste tam vlastně 7 let. Uh, já mám z toho takový pocit, že uh, svým způsobem jste znovu objevil tu radost z té hry, jo, jako protože myslím si, že hodně vás ta éra musela bavit v té Plzně. Jakou roli tam hrála právě to, ta radost z té hry? Uh, těch pozdějších letech? Tak já samozřejmě, když jsem se na dnešek připravoval, tak jsem vo, vo, zrovna o této otázce hodně přemýšlel. A já si myslím, že uh, to nebylo jenom o té Plzni, že to, že to je odmala prostě. Mm -hmm. že to je odmala, mm -hmm. že, že uh, mám v sobě určité uh, jako úplně. Možná, možná to bude znít jakoby střeštěně, ale takovou uh, radost ze hry, vlastně z jakýkoliv hry. Uh, a může to být volejbal, může to být... Uh, Zrovna jsem říkal předevčírem mýmu synovi, že jsme vlastně na sídlišti hráli přes ty držáky na šňůry, na šňůry mm. prádelní, tak jsme hráli takovou hlavičkovanou, že si můj brácha tam o to trošku rozbil hlavu, ale, ale prostě jsme trávili, trávili v podstatě nechci 100%, ale 90% volného času nějakou hrou o něco, o, o, to, o to, kdo si vybojuje nějaké nějaký svoje malé vítězství. Mm. A to ve mně zůstalo až do teď, si troufnu říct, protože opravdu nerad prohrávám, ať cokoliv, i když jdu hrát teď hokej, tak prostě nerad prohraju i hokej, který je jenom pro zábavu. Hmm. Ale, ale není mi to příjemný prostě prohrávat. A vlastně odcházel jsem ze Sparty, tam jsem se cítil na vrcholu, na vrcholu Uh, sil, Byl jsem přesvědčený o tom, že bych tam mohl odevzdat ještě ještě kus kus dobrý práce, nebo tam kus dobrý práce a, a v tu chvíli já jsem odcházel do Plzně. Věděl jsem, že tam jsou uh, zajímaví hráči, že tam budou jako dobré podmínky pro to, abych mm -hmm, tam mohl mm -hmm. ještě nějakou chvíli hrát, a uh, postupem času se to mužstvo doplnilo, takže že jsem cítil, že máme opravdu dobrý hráče, což se potvrdilo tím, že ty kluci vlastně postupem času v podstatě všichni prošli reprezentací a, a většina z nich hraje hraje v cizině nebo hrála v cizině a, ano, ano. a to je jednoznačný důkaz toho, že ty hráči prostě byli dobrý. A s tím jsem se v podstatě jakoby svezl i já a, a moc mě to bavilo, moc mě to bavilo. Teďka dokonce vím, že mi David Limberský psal moji nějakou repliku, kterou jsem říkal, Občas, když jsme prohráli, tak jsem říkal: Vítězství, vítězství, vítězství. Jsem tam remíza, možná prohráno a zase vítězství, vítězství, vítězství. Což samozřejmě jakýkoliv hráče prostě baví a, a hmm. patří to patří to prostě jednoznačně k té motivaci vyhrávat. A, a já jsem prostě takovýhle byl od a, a myslím si, že, že to byla taky veliká část toho, proč mě to bavilo. Hmm, perfektní. Jaký, jaký, si myslíte, jako další vaše nějaké životní hodnoty nebo vlastnosti, které máte a které uh, nějakým způsobem si udržujete nebo vyznáváte, vám pomohly pro to, abyste byl ten tmelič ty kabiny? Plzně uh, a jinde. Tak, tmeli, tak, samozřejmě určitě ke mně patří, patří to, že, že se rád směju a, a jsem rád mezi lidmi, který, který samozřejmě přijmou moje, moje vtipy a, a moje, moje narážky, dá se říct. A, mm. a samozřejmě, že, že někdy, někdy se stanu obětí i já. I když je to nepříjemný, tak samozřejmě člověk to musí přijmout, protože to k tomu prostě patří. A, a asi, asi to je hodně důležitá součást toho, aby, aby člověk v tom, v tom kolektivu byl oblíbený a mohl, mohl být pojmenovaný jako, jako nějaký tmelič nebo, mm, mm. nebo, jakoby kápo nebo lídr, toho, toho týmu. No. A býval jste takový prostě třeba i jako v dětství nebo... No tak já vám do toho hned protože, protože <laughs> určitě, určitě vím, že, vím, že minimálně dvakrát přišla máma s tátou z třídních schůzek s tím, že samozřejmě vyrušu v hodinách, což je jasný mm. důkaz toho, že, že uh, určitě to nebyly připomínky o tom, že se učitelka spletla ve zlomku, ale o tom, že mám nějakou připomínku k tomu, že třeba něco špatně napsala na tabuli. Takže, <laughs> takže to určitě určitě bylo odmaláno. Mm. Pavle, když kdy jste se rozhodl, že budete profesionálním fotbalistou, nebo když jste se to dozvěděl, nebo jste si uvědomil, že na to máte? Tak já jsem, musím říct, že samozřejmě teďka v současnosti děti už hodně mluví o tom v osmi letech, že jako budou se živit fotbalem mm -hmm. a, a že to je jasný vlastně. A já jsem dlouhou dobu o tom nepřemýšlel. Já jsem, já jsem byl vedený doma k tomu, že protože jsem úplně neměl dobrý známky a ne, moc mě škola nebavila tak jsem vlastně jel na to, na co jsem stačil a jelikož moje máma pracovala v řeznictví a strejda byl vlastně vyučený řezník a u nás se mluvilo o tom, že lidi budou jíst pořád, tak, tak jednoznačně <laughs> moje cesta vedla, vedla do tohohle oboru a byl jsem jednoznačně vedený k tomu, abych se vyučil, hlavně. Mm -hmm. a hlavně, abych se vyučil, protože ve fotbale prostě, nebo v tom životě sportovním se může stát cokoliv a to zranění prostě přichází všem. jsme se bavili, abych neklepal, ale tak já zaklepu na zuby, že mě to minulo. Ale, ale vlastně až, až fakt jako v tom třetíku, když už jsem hrál, hrál vlastně první dorostenskou ligu a tak mm, tak nějak, tak nějak občas mě vzali i do B, do B, týmu z party, tak, mm -hmm. tak jsem trošku jako si říkal, to, to by možná jako šlo, jako asi bych se mohl prosadit, ale furt ta nabídka té smlouvy nepřicházela, takže já jsem vlastně po vyučení, po nějaký nějakých půl rok jako chodil do práce a ještě jsem vlastně Jezdil trénovat s Dorostem a hrál jsem za Bčko. Uh -huh. A pak vlastně, pak vlastně přišla nabídka první profesionální smlouvy v tu dobu, vlastně v těch necelých 18 letech. A, a tu jsem samozřejmě uh, vzal, nebo spíš táta uh -huh, ještě uh -huh. vzal, protože přišly dvě nabídky. První nabídka byla, teď asi to neřeknu vůbec přesně tu částku, ale bylo to nějakých 1750 korun. Ta smlouva byla hrozně dlouhá, vím, že táta na to koukal. A pak říkal: Hele, tak já to počítám a to víc prožereš. Tak říkal, to se nám moc nevyplatí. Jo. Takže jsme čekali, a vím, že první smlouvu jsem potom dostal na tři a půl tisíce korun ve spartě a že tu, tu už jsem podepsal. To jste si už musel připadat jako chlap, který na sebe sám vydělá. No jednoznačně, samozřejmě. Mm. Tak v, já, já teď zase nevím úplně, kolik jsem bral v tom řeznictví, ale myslím si, že to bylo něco kolem jako 2,5, 2800 Aha. a, a dostal jsem tuhle tu smlouvu a samozřejmě jsem byl, jsem nadšený, že jednak samozřejmě, že vám víc než v tom řeznictví, kde člověk, opravdu je to dřina, musím říct, že je to dřina. Já jsem kdysi v nějakým rozhovoru, že určitě už nechci nikdy se vrátit k tomu, že budu stávat v půl šestý ráno do práce a dělat mm -hmm. řezníka, protože uh, jsem si opravdu vážil toho, že ten fotbal můžu hrát a, a zažil jsem takový ten normální že bytné dlouho, tak jsem to zažil a, a pamatuju si to do dneska, Prostě to vstávání, tu cestu tím metrem, mm -hmm. to, tu opravdu těžkou práci a, a, a možná proto to bylo taky, že jsem. Já jsem se možná i víc věnoval tomu tréninku, protože jsem si byl vědomý, že opravdu do té práce by to byl pro mě jako těžký život. Hmm, rozumím, rozumím. Pavel, kde se, kde se podle vás jako nejvíc formovala osobnost Pavla Horváta, který potom vedl Plzni v lize šampionu nebo lize mistrů proti Messimu a dalším hvězdám. No, tak já myslím, že už třeba, já jsem vlastně z té Sparty, v který jsem byl od malinka, tak jsem v 18 letech šel do Jablonce, kam jsem přišel vlastně jako, dá se říct, Hejsek Pražský mezi, mm -hmm. mezi dospělí chlapy, který v tu dobu hráli druhou ligu Jablonci a bylo, bylo zaděláno na postup, přišel jsem tam v zimě. Asi každý ví, že jablonec je na severu, a já jsem přijel do Jablonce tady z Prahy, kde nebyla ani, ani vločka. Přijel jsem do Jablonce, kde bylo metr a půl sněhu, takže to bylo takové procitnutí. Bydlel jsem tam nejdřív na hotelu. Vlastně po měsíci jsem zjistil, že, že prostě na tom hotelu a dojíždět z Prahy, že mi úplně jako nesvědčí, co se týká nějakého tréninkového procesu. Mm -hmm. Tak jsem si tam našel byt a, a vlastně jsem tam bydlel sám od těch 18 let. Samozřejmě nejsem, nejsem, jak bych to řekl, nějaký domácí kutil, nebo, nebo nejsem, mým, mým velikým přítelem není pořádek, určitě obzvlášť 18 -letech. To se dá. Takže pokopit. si asi dovedete představit, jak vypadal můj byt, ale, ale vlastně každý týden jsem jezdil domů do Prahy, kde mi máma vyprala věci a, a něco navařila, hmm. takže jsem se zase vrátil do toho jablonce. Ale tam si myslím, že, že jsem v podstatě jakoby dospěl jsem se musel jakoby starat o sebe a, a zjistit, zjistit co kolik stojí a, a kde si co koupit a, a takovéhle věci. Což si myslím, že byla jedna součást toho nějakého formování. Mm -hmm. No, a e, druhá možná byla to, že, že jsem měl to štěstí, že jsem, že jsem potom šel ve 24 letech do Portugalska, kde. Mm -hmm. Kam už jsem šel vlastně se současnou manželkou, kde jsme, kde jsme vlastně byli skoro roka půl, a, a tam, tam jsem se úplně jakoby, troufnu si říct změnil, protože jsem viděl, viděl jak fungují ty ty opravdu top hráči. Byl jsem tam ve sportingu Lisabon, který patří mezi tři nejlepší portugalský mm -hmm. kluby, a, ano. a byl jsem tam opravdu mezi těma reprezentantama portugalský, který v tu dobu byli fakt jako fakt jako fantastický a a bylo to hodně hodně mužstvo a a tam jsem tam jsem zjistil, jak funguje funguje opravdu ten profesionální sport, že asi nebude stačit se tomu věnovat dvě hodiny denně a že je potřeba tomu přizpůsobit i i svůj ten mimo život a no a pak už pak už si myslím, že už jsem byl v střední generace, když jsem se vrátil. No. Sformovaný, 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 sformovaný. Které, které okamžiky jako v té vaší kariéře si nejvíce ceníte v, v fotbalové kariéře? No, tak těžká otázka, protože těch zážitků je strašná spousta a samozřejmě na tohle neodpovím poprvé, na tuto otázku. A je to jednoznačně, hmm. když jsem se nad tím zamýšlel, tak je to jednoznačně to, když jsem prvně stál, zrovna to bylo zase v Belgii, v Bruselu, prvně jsem stál při České hymně vlastně a hrál jsem za nároďák. Uhum, uhum. Tak v tu dobu vlastně mě bylo nějakých těch 23, to jsem byl ve Slávii, tak v tu dobu, v tu dobu fakt mi prolítlo za tu hymnu jako hlavou to, jak jsem začínal si kopat s tátou, s dědou a, a, jak jsem pak jako absolvoval třeba tu, tu, práci, jak jsem, kde jsem všude začínal, na Břevnově, ve Spartě, potom, potom v Jablonci a, a co všechno jsem za, za tu dobu už zažil a, a, co mě možná čeká, ale ten pocit toho, že stojím opravdu s tím znakem na tom drezu a, a že mám možnost uh, jako si tu hymnu, kterou kdykoliv teď hodně, hlavně na Silvestra, jednou za rok uh, vždycky hrdě zpívám tu českou hymnu, mm -hmm. tak, tak uh, že tu hymnu si můžu zaspívat v tom drezu, který fakt je jako v podstatě nejvíc. No. To si myslím taky, no, že to musí být opravdu krásný okamžik. Hezký to je. Hezký to je, určitě. <laughs> Dobře, a zase na druhou stranu jsou nějaké okamžiky, které litujete ve své kariéře? Něco, co byste změnil třeba? Tak já, já, si jako mám životní heslo jednoduchý nebreč nad rozlitým líkem, mm. který jako si myslím, že fakt je jako pravdivý. Nicméně jsou nějaké věci, kterých jako jsem litoval, ale, ale fakt jich není moc. Možná je to kdyby další, to jsou takový, kdyby, kdybych třeba nepřestoupil z Portugalska do Turecka, tak bych možná v Portugalsku žil do dneška, protože to tam bylo fakt jako skvělé, mm -hmm. ale zase bych nezažil spoustu dalších věcí. Takže, takže možná jediný co. Kdyby to přišlo znovu a měl bych tyhle zkušenosti, tak bych asi možná tenkrát nepřestoupil z Portugalska do Turecka. Mm – -hmm. To byste možná ani potom nehrál v Plzni. – Přesně tak. – A kdo ví, kde dívám. byste hrál jinde. – Jsou jo? to kdyby a nebreč nad rozlitým mlíkem. <laughs> – Jasně, to je, to je myslím, že skvělý, skvělý uh, předsevzetí nebo, nebo moto. Uh, mě, by, mě by zajímalo, ještě, vrátil bychom se k, ty, uh, k tomu tématu, vlastně, jakoby ty dlouhověkosti. Uh, cítil jste od určitého věku nějaký tlak jakoby, svého okolí, že byste už měl končit, že, že už jste starý prostě na ten fotbal a měl byste už jako jít do důchodu fotbalového? Uh, no, um, úplně ne. Myslím si, že jedna, jedna doba byla taková, že spíš to bylo. Uh, jako otázka, jestli to zvládnu ještě. Mm -hmm. Ne, že bych měl skončit, ale jestli zvládnu být ten starý Pavel Horvát. protože já jsem vlastně, když jsme vyhráli druhý titul z Plzní, tak já jsem měl prasklý pouzdro na palci, a vlastně jsem poslední tuším, dva nebo tři zápasy dohrával jakoby s obstřikem, že jsem vlastně mm -hmm. tu nohu trošku necejtil A. Pak bylo jasné, že musím mít nějakou třítýdenní týdenní měsíční pauzu. Mm -hmm. A tam vím, tam vím že, že byla otázka, jestli, jestli se zvládnu vrátit po té pauze, protože jsme hráli vlastně další kvalifikaci voli mistrů. A já vím, že, že jsem tak nějak jako cítil z toho svého okolí, že jako mi moc nevěřej. Že prostě mm -hmm. samozřejmě ta váha, ten věk, mě podle mě v tu dobu mi bylo. 36 možná, mm -hmm. což je obvyklej věk, kdy už jako fakt je to asi vrchol. Jasně. A já jsem sám, vím, že, vím, že jsem si sám říkal, ty musíš zabrat prostě, protože jednak mě to bavilo, jednak jsem si říkal, to zranění není úplně tak jako hrozný, ale nemohl jsem běhat v tu mm -hmm. dobu, takže vlastně ještě do dneška v Plzni funguje Zdenek Sláma, který je velikánský cyklista, dokonce jezdil závody, vyhrál nějaký Český titul teď nejúplně přesně, aby aby mě, aby mě nevosočil z toho, že jsem řekl něco jiného. <laughs> ale, ale tak nějak jsme to dali dohromady, tenkrát ještě úplně to nebylo nastavené, že by byli fyzioterapeuti, kteří by se o mě denodenně starali. Mm -hmm. Dali jsme dohromady jako i plán a já jelikož chodím rád hokej a, a v Plzni kolem stadionu je veliký, nebo veliký takový kilometr a půl v okruh. Nebo, mm -hmm betonovej, tak vlastně, tak vlastně jsem dopoledne většinou jezdil na kole a odpoledne jsem, jsem bruslil na kolečkových bruslích kolem staďáků. A vím, že jsem hodně, hodně tenkrát přemýšlel o tom, co s ním, protože jsem potřeboval trošku jakoby, ty kila držet minimálně. Mm, mm -hmm. A Trvalo to vlastně skoro, skoro tři ty týdny, než, než jsem mohl potom na hřiště, a i trošku jsem tu nohu cítil, ale už to bylo na hraně toho, že musím začít trénovat. A, a začal jsem trénovat a, a vím, že hned v prvním zápase, někde v Rakousku, na soustředění jsem dal gól a. a a vím, že jsem se cítil dobře, že to bylo jako skvělý a, a vlastně takovým završením tohodle, toho trošku trápení bylo to, že jsme vlastně po druhý postoupili do, do ligy mistrů a, a tak nějak jsem se vrátil do toho normálu, kdy jsem se cítil zase užitečný a, a cítil jsem, že jsem to já. Takže jako říkáte, že v podstatě, dokud jakoby vy sám jste se vnímal, že, že se cítíte být užitečný, tak ani jste necítil, že by tam byl nějaký tlak z okolí, že by vám někdo říkal, hele, už bys měl skončit. A... Já si myslím, že teď jako bez, bez jako egoismu, nebo jak, jak to pojmenovat, si myslím, že jsem byl jako sám k sobě soudnej, že samozřejmě, mm. samozřejmě pak úplně ten konec není příjemný, když člověk zjistí, že vlastně ty kluci už jsou lepší, tak je to nepříjemný a je hrozně těžký si to přiznat. Mm. A mě zaplať Pán Bůh, nebo možná, že to zaplať pán Bůh tam asi úplně nepatří, ale zaplať. Pán Bůh pro mě, tam byl ten kotník, který mě jednoznačně jako limitoval a to jsem cítil. Takže, takže v tu dobu už bylo jako jasný, že musím skončit, protože nebo na této úrovni musím skončit, protože tu zátěž denodenní tréninkovou jsem jednoznačně nezvládal. A, a pak samozřejmě člověk, když když vyleze na to hřiště a není, není připravený kondičně, tak tak nemá nárok. Takže takže to bylo pro mě jakoby jasný, jasný, že já už je to na konci. Ale v tuhle tu dobu, v tu dobu jsem si jasně uvědomoval, že je to o mně. Že to vo mě, jo, že pokud jo. já se zvládnu připravit, takže pořád ještě můžu tomu mužstvu pomoct. A, a, samozřejmě tam byla ta podpora toho okolí, že, že vlastně všichni viděli, že chci a, a že to nešidím, že samozřejmě, že viděli, že trénuju. A, a že, že prostě chci být chci připravený. No. – Jasně, jasně. Já jsem se na to právě chtěl zeptat, jakým způsobem ten fotbalista sám pozná, že by měl odejít. – No tak já nevím, no. Je to, asi to je hodně individuální. A já můžu mluvit akorát za sebe. Můžu zopakovat to, že je to těžký, že, ano, ano. že člověk většinou se cítí, cítí jako dobře a pak možná, pak možná Samozřejmě, to okolí třeba vidí, že ten jeho v podstatě konkurent o ten post třeba je pohyblivější, mm -hmm. že, že je, uh, já nevím, teď pásnu v, v, z pěti věcí ve, ve čtyřech věcech lepší, ale ten hráč jednoznačně i, i kvůli věku a možná i kvůli tomu, co má za sebou, tak si to samozřejmě těžko přiznává. Takže, takže je to i o tom, jak, jak, jaký kolem sebe má ten hráč v okolí a jak mu to v okolí dokáže v podstatě nechci říct podsunout, ale mm -hmm. ale říct to, co přijde a co je neodvratný a, a možná možná i v hlavě nastavit to, že hele, dobrý, tady si nám něco něco odved a a my pro tebe máme připravenou tudle tu roli, přijmeš, nepřijmeš, ale myslím si, že je lepší, když to v okolí k němu je upřímný a, a pak se s tím člověk i s nás vyrovná prostě. Jasně, A... jasně, rozumím. No. A jak, co si vůbec myslíte o tom, já nevím, jestli je to trend, jo, ale prostě určitý sportovci nejenom ve fotbale se snaží prostě si prodlužovat tu kariéru. Jo. Jako tady samozřejmě máme Jágra, který, já nevím, jestli pořád ještě aktivně hraje, ale donedávna prostě hrál. Pak fotbalisti ve světě typu Ibrahimovič, Ronaldo asi taky se blíží prostě k nějakému hmm. takovému věku. My si, myslíte si, že je to správný? Jako, že se snaží prostě tam zůstat co nejdíl bufon, že To je 1, 40, 2, 40 je pořád prostě v tomu Juventusu. Tak jako ten, nebo můj názor, si myslím, že to tak je, že ty hráči prostě musí prokazovat kvalitu. Jako, pokud nebudou prokazovat kvalitu, tak to okolí je semele. To je jako jednoznačný, možná je rozdíl Jardiagra. Já jsem teďka nedávno byl se podívat nakladně na těch zápasech, a samozřejmě za mě. Už asi to není ten jágr, který byl před deseti rokama, což je pochopitelný, ale pořád ještě tomu svýmu mužstvu má co dát, hmm. kromě toho, že ho samozřejmě ještě platí, takže nebo schání hmm. peníze. Takže to je taková jako úplně výjimečná situace, uh, ale, ale tyhle ty hráče, který vy jste jmenoval uh, Ibrahimovič, uh, Buffon, uh, prostě ty musí dokazovat tu svoji výkonnost, protože, protože uh, jinak jinak ty, to v okolí by to prostě nevzalo jako tady jsou v takovém v takovým, jako týmu lidí, že tam jsou tak kontrolovaní, a myslím si, že, že by jim to prostě někdo řekl, to, já si myslím, že i Messi už je v tom věku, kdy, kdy se budou muset rozhodnout, mm -hmm. kdysi, jestli bude pokračovat nebo pokračovat nebude. Ronaldo, myslím si, že to je otázka možná sezóny dvou, kdy kdy taky dospěje k tomu, že že už to tělo bude tak opotřebované, protože byť se o sebe tyhle ty lidi starají až jako neskutečně, protože samozřejmě všichni máme možnost sledovat Instagramy a, mm. a Facebooky. A, a tyhle ty věci, tak tam, tam je vidět, jak ty, ty hráči prostě na sobě dřou a, a podřizují všechno tomu, aby, aby mohli ještě hrát. A u těchto lidí to určitě není proto, že by jako chtěli, chtěli, jenom peníze, ale u těchto lidí je to proto, protože to prostě milují a v podstatě si nedovedou představit, že bez toho budou. No. Jasně, jasně. Mě tak a, napadá... A, a, to já chápu, jako. to jo, úplně chápu, jo, jo. protože, protože e, zrovna včera jsem byl něco natáčet taky o fotbale a, a kopali jsme si na hřišti a, a, já říkám, já čím jsem starší a vidím bránu a míč, tak prostě musím vystřelit. Jako jsem nerozcvičený, jsem na to nepřipravený, prostě vidím to, ten balon se najednou proti mě jakoby trošku vykulí no a, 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 musím, prostě nemůžu si pomoct. Jako je to ten, ten, ten pocit toho, nebo ta láska k tomu, že, hmm. že, že, vás to prostě hned okamžitě osloví a chcete, chcete si do toho kopnout, chcete si jít na ten let, prostě vystřelit na tu bránu a, a podle mě tyhle ty hráči to mají stejně. No. – Jo, jo jako já v podstatě přesně tady s tímhletým uh, účelem nebo prostě tady tou vizi jsem založil tady tento podcast, abych právě ukázal jako by lidem, kteří ho poslouchají, že skutečně prostě ta láska k sportu uh, je věčná. Ten člověk uh, Musí se, musí se snažit si udržovat aspoň prostě takovou, takovou formu, aby měl furt radost z toho, co dělá, aby si mohl kopnout do toho míče, když to prostě není jako na, na, na nějaký profesionální úrovni, ale prostě zahrát si. – jednoznačně, prostě... jednoznačně. Já no, ještě jenom řeknu jednu věc, že uh, možná deset let zpátky bych se smál takovým těm dědečkům, který, který vidím občas v parku, že, že Vlastně už to není ani běh, ale ale oni jdou a, mm -hmm. a jdou běžet. Jako, to je prostě jako skvělý. A, a jak jste tady říkal vy na začátku držet se na té špičce nebo v tom topu aspoň tom svým. Tak ano. Tohle, jako, tohle je prostě skvělý. Já musím říct, že běhání jako úplně nenávidím samostatné běhání. Teď už aspoň člověk si může vzít sluchátka a poslechnout si u toho nějakou písničku, že to trošku uteče, ale stejně mě to běhání jako nebaví. Fakt mi to nebaví. A jsem schopný jít si zahrát s pětiletýma klukama fotbal, jsem schopný si zahrát s devadesátiletýma klukama fotbal a je to pro mě úplně jako jedno, s kým vlastně ten fotbal hraju, ale, ale ten, ten, ta láska, ten, ten, chtíč prostě si tam zahrát a dát si nějaký ten gol nebo někomu hezky nahrát, prostě tam je a, a myslím si, že dokud budu moc chodit, takže mě to jako neopustí tohle. <laughs> super, super. A když se, když se díváte takhle zpětně na svoji kariéru, a Nebo jako na kariéru, spíš prostě jako na způsob hry a jak jste se rozvíjel jako sportovec, jako atlet. Co byste třeba jako by doporučil fotbalistovi, nebo co byste třeba sám dělal jinak, abyste si mohl prodloužit tu kariéru díl. Jo? Co by ten fotbalista musel prostě dělat jinak, líp, vyhýbat se nějakým věcem, jo, aby prostě fakt hrál by do co nejvyššího věku. No, tak já si myslím, že uh, už jsme o tom mluvili trošku to zranění je jednozačný, jako Tam tam prostě, pokud člověk vydrží zdravotně, myslím, zdravotně bez zranění, nějakého těžkého, který třeba opakovaně vyřazuje toho hráče na měsíc z té sezóny ano, třeba, ano. tak je to moc těžký se vracet. Já jsem to zažil prostě párkrát a, a musím říct, že v obdivu všechny ty hráče, který po. Křížových vazech, a který po, po fakt jako dvou měsících, tříměsíční pauze začínají znova od nuly trénovat, tak já si troufnu říct, že mě tohle vlastně nikdy nepotkalo. A, a kdykoliv jsem se vracel, třeba jenom po týdnu, po 14 dnech, tak mě to strašně bolelo. Jako a nejenom nejenom jako fyzicky, ale i v té hlavě, že člověk jako má v hlavě ty pochybnosti sám o sobě a jestli to vydrží, jestli to zase si nenatáhnu sval, nebo jestli mi neprdne zase, já nevím, meniskus a takovýhle věci. A samozřejmě teďka zase ta doba postoupila tak daleko, že, v podstatě ty vrcholoví sportovci jsou denodenně monitorovaní a a Jsou, jsou i takové metody, které vlastně předcházejí těm zraněním, mm -hmm. že vlastně ty hráči jsou tak hlídaní, že, že fyzicky, fyzicky už by neměli mít žádný problém. Jde o to, jde o to podle mě, aby ten hráč jakoby nevyčpěl, tím, že, tím mm -hmm. že třeba bude furt hrát, a myslím si, že proto ty jména, které tady padaly, Ibrahimovič, Ronaldo, Messi, tak ty hráči vlastně furt vyhrávají, mm -hmm. furt jsou úspěšní a myslím si, že dalším tím, tím jako bodem je ta motivace. Přeci jo, jenom ano, ano. Asi, asi někdo 36-letý, který bude hrát, nechci říct jako průměrně nebo podprůměrným klubu nebo druhou ligu, samozřejmě musí ho to bavit, musí ho to bavit, ale když nebude úspěšný a, a já nevím, první rok se stoupí z, z první ligy a druhý rok bude hrát desátý místo druhé ligy a, a dvakrát prohraje a jednou vyhraje a, a bude se trmácet a bude ho bolet ten trénink a nebude ho to bavit, protože třeba ty spoluhráči jeho nebudou tak dobrý, tak ta motivace jednoznačně taky upadá a, a takže zjednodušeně za mě zdraví a motivace. Uhum, uhum. A ještě jako z jiného pohledu, uh, já si myslím, že to je ve fotbale známý, akorát prostě nějakým způsobem jsem to s nikým jako nerozebíral, jo? Hmm. ale Uh, vidím, vidím i to, že v průběhu třeba kariéry jako toho Ronalda například, jo, pamatuju si, když mu bylo prostě 22, 20, mm. tak dělal takový ty sprinty prostě z jedné branky do druhé uh, a pořád prostě byl na celém hřišti. Pak v jednu, v jednu chvíli ho začali obviňovat z toho, když mu bylo prostě skoro kolem těch 30, že že už vlastně tolik neběhá, že jenom mm. někde vyčkává. A já si zase myslím, ale že to je v tom, to je to umění, právě jo. A myslím si, že vy jste to měli podobně vy sám, jako že v jednu chvíli prostě to bylo spíš o tom, že jste věděl, jak se kde správně postavit aby bylo efektivní. Tak, přesně tak. Tak je já bych to... zase, já bych možná doplnil tu předchozí odpověď, protože je to motivace, motivace zdraví a zkušenost samozřejmě. A zkušenost. Zkušenost, která vlastně přichází s, jednak s tím věkem a jednak s těma zápasama, který prostě člověk odehraje, protože. Mm -hmm. Protože přesně tak, jak jste to řekl, ten hráč ve 20 letech si myslím, že uběhne možná o malinko víc, ale, ale zase běží tam, kde je to možná kolikrát zbytečný. Mm. A ve 30 letech už prostě uběhne malinko míň, ale vždycky je tam, kde, kde by měl být já si pamatuju kor, vlastně... kor ve 37 letech. Třiho. Přesně tak, přesně tak, pamatuju si na, na Berbatova, který vlastně v jednu chvíli, Přesný. dokonce si pamatuju tady nějaký zápas, který, myslím, že možná Bosák právě komentoval, komentoval, nazval ho jako chodcem, jo? Hmm. A já jsem říkal, jo, že mu v jednu chvíli prostě opravdu jako neběhal, on se jenom pohyboval někde jako ve vápně a čekal na ten míč, ale když ho dostal, tak prostě vždycky střelil gola. Jasně, jo. Jo, tak, ne, to, tak to, to je jako... ta velikost toho hráče, jednoznačně hmm. Berbatov, že asi na náhodně nebyl v Tottenhamu a náhodně nebyl v Manchester United, to, to určitě ne, takže, <laughs> takže, takže, to jsou přesně ty hráči, kteří třeba jakoby pohybově vypadají malinko, takže vlastně jako ani neběhají, no ale, ale ta zkušenost a ta kvalita toho, co oni umějí s tím míčem, jak jsou schopní řešit situace, které jsou na hřišti, je, je a proto jsou tak užiteční i v tom, i v tom vyšším věku. No. Mm. Mně ještě napadá, myslíte si, že se dá něco udělat ještě vlastně jako i v tom dětském věku pro ty, pro ty, děti, aby skutečně se zajistilo to, že prostě v těch 30 letech pořád to budou schopní jako sportovci, kteří budou moc jako se postavit na nohy a hrát? No tak to netuším, nejsem úplně, nejsem úplně jako by ale jako myslím si, že jednoznačně schází všestranost. Jo, tím, že, tím, že vlastně já mám 13 let kluka a potkáváme se se spoustou dalších dětí, které nejsou jenom úplně fotbalisti, tak za mě chybí všestranost, což třeba bylo vidět teďka v zimě, kdy, kdy vlastně ty děti, protože byla zima, že jo, najednou zamrzly všechny rybníky a byly narvaný rybníky a, a většina z těch dětí na ty brusle šla, no ale v podstatě troufnu si říct, že nikdo z nich není na tom dobře prostě bruslavsky třeba mm -hmm. což, což v minulosti vlastně bylo normální že jo? že že ty děti všechny uměly bruslit a, a já vlastně v tomhle věku se scházím s mýma vrstevníkama, kteří asi nikdy hokej jako nehráli závodně, no ale v podstatě všichni zvládnou um, nechci říct topově, ale ale zládnou přešlapovat doprava, zládnou přešlapovat doprava, doleva, mm. zládnou bruslit pozadu a na tom rybníku teďka bylo vidět, že ty děti vlastně jedou a zastavěj buď o někoho, anebo sebou už šv švihnou. Jo. Takže, takže třeba tohleto, tohleto je pro mě důkaz, že ty děti jako nejsou všestraný, to vůbec nemluvím o nějaké koordinaci přes překážky nebo, nebo o, o gymnastice. Že? Já, ode mě to zní teda strašně, protože já se nechytnu, jsem se chyt za špičky jednou v životě v Portugalsku, když se mnou ten, ten fyzioterapeut cvičil měsíc, tak to jsem se chyt za špičky, ale od té doby taky ne, ale, ale samozřejmě je spousta jiných cviků, který k tomu patří. No. Když jsme u toho fyzioterapeuta, to mimochodem mě by zajímalo, jakým způsobem jste regeneroval, jako když jste ještě hrál profesionálně. No tak já samozřejmě je, je spousta spousta příběhů, který, který, mluví o tom, že jsme v Plzni hlavně chodili do hospody. Samozřejmě, že jsme taky chodili do hospody, ale myslím si, že jsme všichni věděli, kdy hrajeme a, a co nás čeká. A já si myslím, že, že, bez toho, abych se o sebe staral, že jsem, že jsem jako v podstatě hodně spal třeba, jo. hodně mm -hmm. jsem spal a myslím si, že mi to i stačilo. Vím, že jsem prostě jednou v týdnu chodil na takovou v podstatě hodinu a půl, možná až dvě hodiny takovou masáž, kdy jsem fakt jako vypnul hlavu, kdy jsem, kdy jsem si vlastně jako odpočinul úplně. Mm -hmm. Hodně často jsem zůstával v té plzni, protože to cestování, jak už jsem říkal třeba na začátku, Praha Jablonec, byť to je hodina, tak vlastně když člověk jede, jede pětkrát v týdnu, tak je to 10 hodin v autě a, a už si myslím, že to je moc. Takže já jsem vlastně v Plzni, nevím, kdo zná Plzeň, ale vedle, vedle stadionu je vlastně hotel Marriott, kde, kde jsem v podstatě měl nepřetržitě možnost mít, mít pokoj. A, mm -hmm. a uh, myslím si, že to byl taky jeden díl toho, že jsem, že jsem mohl takhle fungovat, protože protože to cestování jsem prostě odboural. No. – Jasně, takže to bylo prostě o tom opravdu dobře se vyspát, odreagovat. – Jasně, jasně. No. A připravit žádný... se na ten zápas. Já už nechci říct, že jsem netrénoval, ale věděl jsem, který tréninky jsou důležitý, který, který prostě musím odjet. Pak byl vždycky trenér vrba, dělal tréninky vlastně, nebo tak obecně se to dělá, že dva dny před zápasem je takový volnější, tam si člověk úplně v podstatě, když nechtěl sám, mm -hmm. a někdy to bylo, tak, tak ten trénink jakoby, jakoby je v takovém tempu, že, že, vlastně, že, vlastně, člověk nechci, že se nespotí, ale, ale je to lehký trénink. Prostě. Je to dva dny před zápasem jo, a, a je, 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 48 hodin do zápasu a, a to tělo si prostě odpočíne. Mm -hmm. Takže jako bylo potřeba samozřejmě si tohle nastavit a, a mě to vyhovovalo. No. Mýval jste před zápasy trému, když jsme u ty přípravy třeba? Uh, jako Musím říct, že úplně nejsem nejsem jako trémista a spíš jsem se těšil. Většinou většinou když jsme hráli později jakoby večer nebo odpoledne, tak jsem i spal třeba odpoledne mm -hmm. někdy i hodinu, někdy dvě, a úplně, úplně jako trému jsem neměl spíš. Spíš takový jako mm, pocity. A když jsem, když jsem měl trému, tak musím říct, že většinou fakt jako se říká, s tím prvním dotykem nebo prvním písknutím rozhodčího to země spadlo. Jako. A i to, když jste třeba hrával jako v Lize mistrů, třeba proti Barceloně, uh, Man, Man City, jakým způsobem jste to tam vnímal? Jako, jako normální zápas? Nebo no, no tak křeba... normální určitě ne, ale, ale samozřejmě uh, to, uh, jak to říct, jako to, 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 co se děje kolem té Ligy mistrů, což samozřejmě asi divák úplně jenom v té televizi nevidí, tak tak ty, ty předzápasové tréninky už jste na tom stadionu, kde se vlastně hraje a, a člověk si to trošku jako vokouká. Mm. Teď, když koukám na televizi a vidím ty stadion, říkám, to je, tam jsme hráli, tam to yeah. bylo super a to. A pak, pak vlastně ten, ten zápas, a vždycky říkám, že pak už je jenom ten, ten obdelník bílej a, a vlastně to kolem ta hra je tak rychlá, že, že samozřejmě někdy stačíte slyšet diváky a nebo vidět, když se něco děje v nějakým přerušení, ale při té hře v podstatě nemáte šanci se, se jako koukat jestli někde sedí táta s mámou nebo, nebo, nebo známý. A, kdo se na vás dívá. A kdo, se, kdo se, kouká, kdo se nekouká, tak, takže to tam určitě, určitě není, ale, ale samozřejmě vnímáte to prostředí, kde ten zápas je, ale, ale není to to rozhodující. Jasně, jasně. jasně. Takže jako třeba nějaký mentální coaching nebo něco podobného používal jste někdy? No, já, já jste jsem zažil, zažil, jako začátky tohodle, ale, ale samozřejmě musím říct, že, že v tu dobu to bylo Přijímaný spíš jako, spíš jako, nechci říct, jako rarita nebo nebo zbytečnost, mm -hmm. protože samozřejmě spousta spousta těch, těch kluků to využívala i individuálně a myslím si, že i, i třeba se za to trošku styděli, že vlastně jako chodí k mentálním kouči, protože, protože to nebylo obvyklé v tu dobu, když já jsem hrál ještě. Teď už je to samozřejmě úplně jinak a, a myslím si, že to není špatně. Ale ale nemělo by to být tak, že, že vlastně, nebo za mě by to nemělo být tak, že, že ten hráč se vlastně úplně oddá tomu mm -hmm. tomu kouči, který vlastně s ním není na tom hřišti. Může si s ním o tom popovídat, ale aby ten, ten jako člověk, který je externě zapojený do té kariéry toho hráče, aby rozhodoval o tom, jak má trénovat, jak se má chovat v určitých situacích na hřišti, si myslím, že není úplně dobře. Takže zase. Je to takový, jak si to, který ten hráč nastaví a jak ten klub, když třeba s někým spolupracuje, jak to mají, jak to mají nastavený v tom, že tenhle člověk nebo ty lidi, kteří se věnují tomu mentálním koučinu, zasahují do toho dění. Jo? A potkával jste se takhle s hodně spoluhráči nebo s některými aspoň kterým mývali toho mentálního kouče? Určitě, určitě jak říkám, jako v tu dobu, v tu dobu teďka už je to je to modernější znám spoustu ano. hráčů, který, který, normálně o tom mluvěj, spíš si to ale většinou ty hráči nechávají pro sebe. Mm -hmm. Ale když já jsem hrál, tak samozřejmě ty kluci tam chodili, ale jak jsem říkal, bylo to braný tak, že vlastně je to jako zbytečnost, nebo že proč chodí k mentálním kouči, tak je blázen, nebo to, protože nebyla ta informovanost taková, aby jsme věděli, že má problém, třeba necítí se dobře před zápasem, tréma třeba, jo, jak to odbourat, to, myslím si, že to bylo hodně, hodně takový jako, jako zavřený téma. No. Jasně, jasně. Mimochodem, mě teď napadlo, já jsem se vás chtěl zeptat na, taky na to, který byli nejstarší fotbalisti, se kterými jste hrál ve své kariéře. No, si. já jsem hrál v Japonsku vlastně mm. s Miurou a ten vlastně hraje ještě teď. To je jako, to je jako respekt velikánský. 54 let. No, to je, to je hrozný. <laughs> jako. My jsme tenkrát, už já si pamatuju, že vlastně tam byl Ivan Hašek s Pavlem Řehákem. A my jsme mu vlastně říkali interně dědeček, že jo? protože nikdo z nás jako... Tomu Miurovi, jo. No jasně, a tomu bylo 38, <laughs> že jo. Ale musím fakt říct, že on jako za mě taky už na to nestačil, na první uh -huh. ligu. Ale, ale, musím říct, že on fakt jako, on měl svého ještě trenéra extra, uh -huh. který ho si platil a on vlastně fakt jako denodenně dřel. My jsme přijížděli hodinu a půl před tréninkem a on už tam byl a už cvičil. My jsme, my jsme odjíždili z tréninku nevím, dvě hodiny po tréninku, po obědě, a on ještě třeba jakoby se protahoval a doposilovával, jako musím říct, že na sobě makal jako fakt neskutečně. A tomu bylo 38. Takže mm -hmm. já si myslím, že on drží ten svůj životní styl v těhle dimenzích a že se sobě sám věnuje. protože jinak já vím, že akorát je samozřejmě jako trénuje, že nastupuje i na pár minut, ale, ano, ale ano. myslím si, že už ani jako v těch letech si jako nedovedu představit v téhle době, jak by fyzicky zvládnul celý zápas. No. – Jasně, tak to je spíš asi o tom, že... – se Je to rarita. – jako Udržet rarita, no. si tu raritu, no. udržet si nějaký svůj rekord. – prostě. No tak on byl, on byl jako opravdu... Tam, jak jste říkal na začátku, že že mi fandili všichni jeden zápas, aspoň toho, tak jemu, jemu je prostě fandili všichni Japonci. Jako musím říct, že uh, já jsem zažil dvakrát nebo třikrát, když jsem s ním někam šel, a to bylo prostě jako megahvězda, myslím si, že ještě je megahvězda, že že jako on úplně kinul takhle jako 80 tisícovým stadionu takhle kinul jako jenom, že je zdraví a na to jo, to byl jako velký borec, nebo je to ještě velký borec. Ne? Skvělý, skvělý. Já mám takovou otázku, Pavle, kterou pokládám všem svým hostům a Nějaká podpásovka. Jo? Vůbec to není podpásovka. <laughs> je, to, je to o tom, co si myslíte, že je důležitější, speciálně ve fotbale, talent, anebo, anebo dřiná disciplína. Jak tohle vnímáte? Uh, no, tak určitě, určitě je to mix, určitě to nebude to nebo to. Já si myslím, že uh, ten talent je, je, je základ nějaký. Mm -hmm. Je základ. Nebo. Možná to budu postupem jako v odpovědi upravovat, ale, ale určitě musí mít někdo, někdo nějaký talent, aby aby jako teď plácnu, že oštěpář asi z kterého pak bude oštěpář, tak, tak asi uh, nebude úplně top fotbalista. Takže uh, nějaký talent uh, vrozený určitě musí mít, ale, ale uh, pokud, pokud ten talent prostě nebude podpořený, Tou dřinou, uh -huh. tou dřinou, tak nemá nárok. A další věc je, že někdo tu dřinu je schopný akceptovat a pak třeba není schopný ji předvíc na tom hřišti. Uh -huh. A e, součást vlastně toho všeho je ten charakter toho hráče. Jako, jo? A jelikož je to týmový sport, tak je potřeba, aby to byl hráč, který je schopný podřídit svoje ego a e, svůj vlastní jako individuální výkon tomu mužstvu. To je jednoznačný musí to být hráč, který, který vlastně je schopnej, schopnej, buď strhávat ostatní k maximálnímu výkonu anebo nebo bejt ten, který se nechá strhnout k tomu maximálnímu výkonu. Mm -hmm. jo, to jsou podle mě jako rozhodující věci. Talent, charakter, charakter a to, to že ta ta jako já jak to pojmenoval, asi jako týmovost, prostě být ten teammate, prostě mm -hmm. být být sníst to, že jsem součástí toho, toho soukolí, který není jedenáctičlený, co je na hřišti, ale, ale je tam, řeknu, CCA 22 hráčů, nějaký tři brankaři, nějaký fyzioterapeuti, nějaký trenéři, nějaký vedení toho klubu a být prostě takový, že, že vlastně jsem součástí, ale jenom se nevezu, ale mám nějaký svůj příspěvek. No. – Jasně, jasně. No mě napadá to, že já vždycky, když se na to ptám, tak vlastně mám na mysli samozřejmě jakoby fyzický talent, mm. ale jak to popisujete, tak ono je to i o jiných talentech, jo. Jako mít talent na to prostě, být jako součástí toho týmu, podřídit se prostě jakoby tomu celku a tak dále. Jo? Mě že to značí, je taky věc. No. Jo, tak jako fyzicky, fyzicky já, já mm, trošku, trošku, můj názor je takový, že vlastně pokud ten, ten hráč nebo hráčka má nějaký předpoklady, tak tu fyzičku prostě doženeme. Ne, nemyslím teďka jako obratnost nebo, nebo, nebo uh, jakoby Koordinaci, ale na té by se mělo pracovat stoprocentně víc, od malinka, ale tu kondici jako takovou, myslím si, objem, objem toho, co, co uběhne, a, a nějakou, nějakou i částečně jako rychlost se dá trošku s tím pracovat i v průběhu té puberty, tak si myslím, že ještě se dají zlepšit. Ale to se furt dá natrénovat. Ale ten talent, pokud, pokud někdo začne hrát až třeba. Nevím, v 10-12 letech Honza Koller je výjimka, mm -hmm. který je obrovsky úspěšný, byl fantastický střelec a, a výborný hráč a byl to kluk, který prostě fungoval v té šatně a byl součástí výborných mustev. Ale to je výjimka, který, který začal hrát později a, a ano, ano. ten talent prostě dohnal tou svojí láskou k tomu fotbalu a tím, jak byl úspěšný. Ale, ale pokud ten hráč nemá, nemá jako talent a začne hrát třeba ve 12 nebo v 10 letech tenis, tak si myslím, že na tu top, top jako, uh, úroveň už se nedostane. Prostě. Se nedostane, jasně, jasně. Jo, děkuju, děkuju za, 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 názor a pohled na tuhle věc. Uh, my se pomalu blížíme, blížíme ke konci. Uh, mě, by, mě by zajímalo, tak jako nakonec, když se podíváte na tu vlastně svoji kariéru fotbalovou, co vám dal fotbal do života a co na druhou stranu jako vám život dal do fotbalu? To mi dal fotbal do života. no Tak fotbal do života mi dal vlastně. No, já vám z toho musím utýt, že jo? to je jasný. Protože ne, tak ono to je spojení. Jako, protože můj jo, tak... život je fotbal. Jako. Můj mm -hmm. život je fotbal jednoznačně. A v podstatě, jak já, když jsem byl sám, tak celá moje rodina, i když jsem byl dítě, nebo už jsem potom byl dospělý a měl jsem rodinu, tak vlastně všechno se tomu fotbalu podřizovalo. Mm -hmm. Ale nikdy to nebylo tak, že vlastně, nebo ani bych to asi já nesnes, aby to bylo tak, že vlastně jako bych cítil trošku doma, že by jako, že by jako ten fotbal překážel. To by jako určitě nešlo. Nechci mluvit o tom, že bychom si o tom jako mohli promluvit, protože je to nesmysl, protože fotbal jednak jak jsem říkal, je můj život a jednak, jednak vlastně celá rodina, celá rodina, včetně rodiny mojí manželky, vlastně ten fotbal přijímá tak, že samozřejmě je to, je to práce, ale všichni, všichni to sledují, všichni ho mají rádi. Takže já si nedovedu představit, že bych jako uh, měl kolem sebe lidi, kteří vlastně jako nemají něco společného s fotbalem, což asi úplně taky není dobře, ale, ale takhle to mám já. Jako, mm -hmm, Samozřejmě, spousta mých známých je taky hokejistů, ale ale je to sport. Je to, je to vlastně pořád sport. Jo. Jako hrozně rád, když mám tu možnost, si po, povídám s někým, kdo je z jiného odvětví, ale většina mých známých prostě jsou sportovci. Mm. A, a, a mm, asi fakt jako musím z toho takhle utíct. No. Jako fotbal je můj život a, mm. a je to tak propojený, že, že jako úplně nedokážu říct, co mi dal jako fotbal do života, co mi dal život do fotbalu. Jasně, jasně, chápu, chápu. Kdybyste, kdybyste teď tady potkal 18-letého Pavla Horváta, který dostal smlouvu do Portugalska, co byste mu řekl? Kromě toho, hele, Pavle, jako zůstaň v tom Portugalsku. Který... Je tam hezky, je, je tam, tam moře. Hezky. Jo. co bych mu řekl? No, zrovna teďka nedávno jsem se o tom taky bavil, asi to napadne každýho, kdybych měl ten rozum, co mám teď, že jo, když mi bylo 18, ale... Ale já zase se vrátím k tomu nebreč nad rozlitým líkem. Jako, já si myslím, že každý si musí projít prostě svoji cestu. Jako, jedna z otázek, která, kterou, kterou, dostávám často, je, co udělat pro to, abych hrál ligu. Jako. Mm -hmm. Ale není odpověď. Jako. Každý má prostě svoji cestu, kterou prostě musí absolvovat a je to cesta, která je spojená samozřejmě s tím, že ne furt se to bude dařit. Prostě budou tam jednoznačně překážky, ať už v podobě toho zranění, který vlastně málo kdo ovlivní, je to i díl náhody toho, jestli si někam nohu strčíte nebo ruku strčíte, něco se stane. Je to, je to díl toho, jak na tu vaši kariéru bude reagovat okolí, rodina, nějaký holky přijdou samozřejmě do cesty k těm, těm klukům dospívajícím, hmm nebo v obráceně holkám kluci přijdou do, do cesty. Samozřejmě samozřejmě úspěšnost toho, že nebo postavení se sám, sám k tomu, jak jsem úspěšný. Může být, že, že prostě, a zažil jsem to taky, prostě kolem toho 15. roku, kdy to bylo na hraně toho, že vlastně mě vyhodí ze Sparty. Přežil jsem to a, a vlastně jsem potom se dostal do toho a dorostu tam už si myslím, že už, už bylo jasný, že se někam teda dostanu. Ale měl jsem období, kdy to vypadalo, že prostě bude konec, že prostě se budu muset jakoby uh, vydat nějakou jinou cestou. Nebyl jsem furt ve Spartě, šel jsem do Jablonce, musel jsem si to tam vybojovat, tu svoji pozici. Těch, těch neznámých na té cestě jako k tomu, k tomu být úspěšný je velká spousta a, a, jednoznačný recept prostě na to neexistuje. Takže, mm. takže uh, já si myslím, že každý má svoji cestu a, ani já bych tomu 18-letému Pavlovi jako neporadil. Nemluvil udělat, byste mu do toho. Dí todle, tohle, todle. tohle. Možná bych jakoby nadhodil asi by si neměl dělat tohle, asi by si neměl dělat tohle, ale je to na tobě, vyzkoušej si to. Jasně, jasně. Takže věříte v podstatě jakoby v osud, v nějaký, nějakou načrtnutou cestu svým způsobem, ale... tože že každý prostě tu cestu mu svojí má. Každý sám je strujcem svého štěstí, je další teda věc, kterou často používám, ale, ale je, to, je, to fakt o tom, je to fakt o tom, že ty cesty nejsou prostě rovný. Nejsou rovní a jsou tam, jsou tam jednoznační výkyvy a má to každý nejenom ve sportovním životě, je to, je to prostě takhle a, a záleží na tom každém člověku, jak, jak prostě, kde chce být, kde chce ano, bejt. Je ano, to ano. v, kor dnešní době, si myslím, že je otázka, Každýho, každýho člověka osobně, kam se chce posunout, kde chce být a jaký má cíl. Jako, a co je schopný pro to obětovat. Mně tak přijde, jak, jak mluvíte, že vlastně jako člověk jste jako někdo, kdo přijímá vlastně jako by ty, ten, ten život tak, jak přijde. No tak já, já zase mám ještě mám teda jednu zkušenost. Já vlastně vždycky, když jsem si něco naplánoval, tak se to během ne noci, ale během dvou dnů třeba změnilo. Byl Měl jsem Uh, začnu tím, že jsem vlastně uh, měl jít z Jablonce, nebo byl jsem ve Spartě. Prostě. Ano, ano. Od malinka jsem byl ve Spartě. Vlastně přes noc jsem šel do Jablonce, jo, protože z Jablonce přišel jeden hráč do Sparty, já jsem šel do Jablonce. Super, pak jsem měl jít do Slávě, padlo to, během 14 dnů vlastně Slávě prohrála dva zápasy a já jsem přes noc šel do Slávě. Prodloužil jsem v Jablonci smlouvu, ale stejně se to stalo. Takhle jsem šel potom do Portugalska, ale já jsem měl jít do Belgie. Majitel, mm -hmm. majitel toho klubu měl vlastně klub jeden v Portugalsku, v Belgii a e, ve Francii. Mm -hmm. A já jsem, vlastně, já jsem vlastně už byl domluvený v Belgii, a během vlastně dvou dnů se stalo, že se zranil ten hráč v Portugalsku, a já jsem šel místo do Belgie do Portugalska. Mm -hmm. V Portugalsku jsem měl slovu na pět let, Přijel jsem sem na reprezentaci během vlastně jedné noci jsme se dohodli na tom, že přestupuji do, do, euh, pardon, do Turecka. Jo, jo, jo. Jo. V Turecku hrůza, vrátil jsem se, byl jsem dva půl roku v Teplicích, s Teplicem chtěl odejít, měl jsem nabídku, byl jsem, už jsem byl domluvený jo. v Německu, v klubu, který postupoval z třetí ligy do druhý, nováček, obrovská euforie, Spal jsem na hotelu v Německu, zvonil mi telefon, Ivan Hašek z Japonska mi volal. Já říkám, já jsem tady domluvený, teďka jsme se, dneska jsme se domluvili, zítra se jdeme podívat na byt tady. Jo, přes noc se to změnilo prostě. Jo, v Japonsku jsem chtěl další, bavili jsme se o prodloužení smlouvy, přiletěl za mnou můj agent Ondrachovanec, vlastně, vlastně Pepi Chovance, ne souroznec, ale bratranec, ano, ano. A, a říká mi, hele, chtěli by do Sparty. Já říkám, no, já jsem tady spokojený, to <laughs> bavili, no samozřejmě dva telefony s Michalem Bílkem, s trenérem, s Pepou Chovancem, no a já jsem vlastně se během dvou dní zabalil, manželka tam ještě zůstala měsíc, aby to všechno zabalila, a já už jsem byl tady ve Spartě. No, takže, takže já jsem si vždycky něco naplánoval v tom sportovním mm. životě a všechno se to změnilo, takže, takže i já to beru tak, že, že jako teď teďka mám nějaký svůj osobní plán, mám volno vlastně, no ale může se stát, že za dva dny mi někdo zavolá, hele, teď fakt jako plácnu pojď trénovat do Třince a já, já si řeknu, mě to zajímá, no a budu, budu, třeba žít dva roky v Třinci, takže to všechno se může stát, takže já to beru fakt tak, jak to přichází a, a vlastně mě to i baví, mě to i baví, že nemám stereotypní život, že mám uh, i možnosti se sám rozhodnout a, a je to můj život a, a, není, není rovnej, není rovnej, no. no mě tohle to teď jako mi uh, připomnělo, jak říká Bruce Lee, be like water, my friend. Jo, jo, jo. To, je, to je přesně ono. A přijde mi, přijde mi že to je taky jakoby docela um, i důležitý faktor na to, aby, aby člověk opravdu – Někde neustrnu, Jo, Mám pocit, že z toho přichází ta schopnost prostě se přizpůsobit jo, a třeba právě hrát i do těch 40 letech, jo, protože člověk prostě se přizpůsobí, dokáže přizpůsobit tomu životu. – Ty změně, no. – To mi přijde, přijde jako e, dost, dost důležitý v životě, jo, aby se člověk nezasek někde. – Souhlas. – Souhlas. Pavle poslední otázka a nakonec Co byste doporučil lidem, posluchačům, kteří si chtějí prodloužit nejenom jako profesionální kariéru, ale obecně prostě aktivní život, zůstat jako na té své špici co nejdéle a no, to, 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 udržovat si to, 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 to formu. Už, to už <laughs> fakt zní, jako, že jsem starý teda. Ale abych já radil. No dobře, tak já, já jako já si myslím, že uh, Měl jsem i no, mladší, který jsem prosil o to, aby no, radili. No ne, já, já beru, jako tam, tam to zaznělo, jako já si myslím, že každý z nás, každý z nás, a je jedno, jestli je nám 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, manželka má 90, letou to babičku, a e, vlastně každý z nás by měl mít nějakou, nějakou metu před sebou pořád. Pořád bychom si měli dávat nějaký cíl, já teď hubnu třeba, protože fakt už jsem se necítil dobře, hubnu, prostě myslím si, že asi bych si mohl koupit větší věci, určitě, no ale, ale zase je mi líto nechat ty, ty, věci, do kterých jsem se vešel před dvouma rokama, teďka ve skříně, protože jich mám celkem dost, tak, tak hubnu, jako našel jsem tu cestu, prostě jsem se rozhodl a, a jako chci, jo, takže najít si nějaký cíl, najít si jako způsob, způsob, jak to udělat, No a, a, nehledat věci, jak to neudělat. Nebo důvody, proč to neudělat. Najít to, jak to udělat, spíš než jako se smířit s tím, že to nejde. No. Děkuji, Pavle, moc krát za návštěvu a za rozhovor. Byl Já děkuji za pozvání, děkuji za pozvání, výborný. Přeju hodně štěstí do budoucna. Hlavně, ať se jsme zdraví a děkuji. Přesně tak, díky moc. Mějte se hezky, schánou na Naschle. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web athleticlongevity.life, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Atletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komra dozvíte na mém webu atletikulongivity.live a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.